já jsem tady a zdravím vás u tohohle videa a tohle video je recenze na světýlko Airsoft a tady ho máme a je to, já jsem ho koupil z Lidlu, je to od Krivy a tohle světýlko je jakoby čelovka a používá se na Airsoft díky tomu, že má ochranný jakoby přední světlo, takže když do něj střelíme, tak se nerozbije, svítí docela daleko, takže se to používá spíš jakoby na Airsoft. Takže než to rozbalíme, tak tomu potřebujeme co? Ano, potřebujeme nůžky, jak tady máme. Tak, jdeme to prosím pěkně rozdělat. Tak, aby jsme to nepoškodili. Tak to musím stát. To ostrý jak prdel. A budu točit na tento kanál jenom pouze airsoftové věci a tak dále, recenze. Jenom prostě o airsoftu. Tak, tady už to máme. Co obsahuje balení je samotný toto se sklíčkem, to sklíčko ještě jednou říkám, je neprůstřelný proti kuličkovým, ten asi už svítí, ne, nesvítí, baterky k tomu nejsou, výborný, tak, tak, to vypadá, kam se dávají baterky, že? Jo, tady ze zadu. Jo. Mělo být, jo, takhle. Tak, teď by to mělo jít fungovat. Má to gumovou takže je to vodotěsný, by to mělo být. To jsem vám zapomněla říct. Ano, funguje to jak něco, je to LED. Je to ledka, takže to funguje. Já vám to teďka ukážu, jak vám to by mělo fungovat přitně asi nějak takhle. Tak to je dost vatů. Takže asi bychom to mohli končit. Já už si rožnout. Takže pokud se vám tohle video líbilo, hoďte like, popřípadě odběr a já si s váma loučím u dalšího videa a zatím čus.